13. Bohemians z 1905 vyzvali 12. Baník Ostrava. Klokani na soupeře ztráceli jen 2 body, ale v Dělíčku ho neporazili už 12 a půl roku. Do první vážnější akce se dostal domácí Jan Moravec. Jeho střelu na vzdálenější tyč vyrazil Jiří Pavlenka. Ostravský lídr Milan Baroš ještě nikdy ve své kariéře proti Bohemians neskóroval. A nepovedlo se mu to ani tentokrát, protože kvůli svalovému zranění musel střídat už v 7. minutě. Ve velké šanci se v 26. minutě ocitl domácí Jakub Rada. Jeho pokus ale baníkovci zblokovali na roh. Nejaktivnějším hráčem Ostravy byl v první půli Francis Narch, který vystřídal Baroše. V 33. minutě ghanský útočník vybídl ke skórování Michala Friedricha, jehož hlavičce moc nechybělo. Daleko nepřesnější byl pokus Václava Kaliny o 6 minut později. V úvodu druhé půle postupoval úplně sám na zlámala Francis Narch. Útočník s 15. na zádech ale v zakončení naprosto selhal. Těžko říct, zašlo o nepovedenou střelu nebo ještě chtěl nahrávat. Zákrok si připsal v 64. minutě Jiří Pavlenka, který si poradil s lavičkou Pavola Cicmana. Jen o minutu později se Ostrava dostala do vedení. Davor Kukec ostrým centrem našel před bránou Narha a ten dokázal procedit míč až do sítě. 0-1. Místo odpovědi Klokani dostali další ránu. V 73. minutě Kukec rozehrál standardku na Lučiče. Jeho nepovedená střela došla jen k Milanu Friedrichovi, který zvýšil na 2-0 pro Baník a mohl se radovat ze své třetí branky v sezóně. Ostrava prožívala hodně zvláštní zápas. Po Barošovi se jí zranili další dva hráči. Nejdříve musel ze hřiště Ondřej Sukup a chvíli po druhé brance odešel i Luka Lučič. V 79. minutě už to vypadalo, že se domácí dočkají alespoň penalty po zákroku Martina Kouřila na Johna Moskéru. Jenže sudí Kocourek viděl už předtím přestupek Klokanů. Ti se ani moc nerozčilovali. Očekávaný tlak domácích nepřicházel. Za zmínku stojí už jen střela Josefa Jindřiška v nastaveném čase. V závěru ještě spálil šanci Francis Narch, ale to hosty nemuselo vůbec mrzet, protože si z Dělíčku odvezli cenné 3 body za vítězství. Redaktor sportu Stanislav Hrabě ohodnotil úroveň utkání známkou 4. Nejlepší muž zápasu Davor Kukec dostal 7.